Pak mi to přijde ještě zbytečně moc daleko. Můžu se namočit do sraček. Proč ne? Tady mě napadá to prostě čistě rašnout. Já je neporazím. Určitě ne, když to pomědou všichni tři. Kámo, ty máš štěstí normálně. Ktože můžem látit rychlejš než já a dávat větší damage než já. To nepochopíš. Jo. Jeden ze tří je dole. A já jakmile zabiju, tak mám od nich pokoj. A co jsem dostal za štít? Nemůže mi ten nějak poškodit, doufám. Snad ne. Aha, dobrý přivítání. Jedna piča dole. Kurva ne, já jsem se tu sekl. Ještě poslední. Ty svinio. Hej, to si děláš prdel, ne? Blbeček. Kurva. It was so fucking close. Crystal staff. Ukaž to, to vypadá zajímavě. Když jsem si to naupgradil. Kde jsem to dostal? Já jsem slepej. Je ta zbraň pro boha. O, to může být tady X-mena. Wolverina. Nevím. Každopádně, když jsem je teďka zabil, tak už mám vodní pokoj. To je jediná výhoda. A pokud tady není žádný bonfire poblíž, tak jsem nahraný. OK, jsem nahraný. Nevědu kam. Nikam do prdele. Tady, dámy a pánové. Už se blížíme. Loferik dostane takového rektála. Jemu z toho bude blbě. A tady je kopule. Ou. Vypadá strašně majestátně. Nicméně. O, tady nějaký loot, paráda. Zase dalšího rytíře. To by všichni nějací rytíři, jo. Prostě, co byli pro toho krále Lotherika, co pracovali, nebo prostě chránili ho nějakým způsobem. Takže tady je ta hlavní cesta asi. Tam vepředu mě nečeká nic pěkného, o tom jsem přesvědčený.
Ale zajímá mě, kam vede ten výtah, co tam je. Co tam na mě čeká pěknýho. Tam jsou další strážci. Že jich tam není málo. A mě se bojím tam těch třech s tím kopím, to s tou fakt jako zmrdí. Já zkusím ten elevator, kam mě zavede. Měl bych fakt nějaký bonfire. A to mě vede dolů. Asi vím kam. Asi je to, co si myslím. Je to, co si myslím. Výborně. Takže jdeme dát rychle nějaký upgrady ve šrajně. Jsem rád, že jsem našel tady tu cestu. Teď je to ulehčení jako kráva. Just speeches. Take the knowledge. Pojď, dej mi tam něco. Dáme si dexteritku a jdeme. Level 79, to jde. Dobře, tohle asi patří k Glofery castu, že jo? To zase bylo do prdele. Lepej. Ne, hovno, já jsem retard. O co to se tam dá dostat? Já nemám žádný bonfire. Then take the knowledge. A jedem, Ernie. Jsem rád, že jsem to zkusil, ten výtah. Hello, motherfuckers. Tak jdem vraždit, no. Tohle bude docela těžké. Hlavně tam ti uchylové s tím kopím, to bude zlo. Okay, co tady je všecko? O té pičuškové. Titan chunk, dík moc. Ale ne, to jsem tadyhle rytířil, jich tady milion snad. Easy. Já jsem se lekl, že to jsou nějací takový zastín. Ale je tam mezi nimi ten rytíř, co mě zabije stejně. On nesnáším tady toho rytíře. No to je v prdeli. To je hluboko v prdeli. Rush? Prděle, já jsem mu to volal. Nějaký šípy. Zájem. Tam je ještě jeden rytíř. A maminko. Ty mě úplně zničil, ti rytíři. Ty se mě vůbec povede je zabít. To je dobrý nápad, taky bych si to měl dát.
Wow. Buzerant. Hajze, strašný fakt. Spiro, štep, okej. Okay. Lofreking. Oh, rukavičky, dík moc. Hej, tam je ešte jeden. A ešte ten Steam. Jaj. A ešte... Díte do prdele. Hej, rašnú. Toto je na mňu moc už. Takže ja ho skúsim ešte. OK, neskúsim do oba dva. Oba tři? A ja som v piči. Nebo možná nejsem. Spičus. Dík? Ember? Co som udělal, že som to dostal? Jeden borec asi ten mu spadl, ten rytíř. Kdybych je tady možná mohl vojebat. Ale tohle je co? Je to jsme zpátky tady v hradě, jo? To rád vidím. Tam nejde tady, už když tady byl bonfire. Jo, to je až ten bonfire až daleko, ty vole. Já můžu zajít senka k bonfireu, že jo? Jestli můžu doplnit AP pointy. Jako ono to je, to je strašně zamotá lokace, tam je hnedka další výtah a další bonfire. Tady je to dost šílený. Rosa Forever, kámo, já to hraju poprvé Dark Souls, co se týče tady té trojky, takže já tím moc asi neporadím. Vždy byste věděl konkrétně nějaký věci, tak možná bych nějako věděl, jak odpovědět, ale... Takhle ti asi nepomůžu moc, no, já to taky moc neumím. Tak uvidíš, za chvilku teďka budu mít boss fight, myslím. Vidíš, jak tam strašně dostanu za chvilku. Hlavně taková podle mě rada, nebo podle mě důležitá věc. Když prostě tu lokaci třeba jednou vyzabíš, nějakou tu lokaci, tak už prostě se nestrácí čas, jenom vzít duši a utíkat pryč. Prostě nějakým způsobem se extra nezdržíme, víš co, protože toho ti pak začne hrabat. Aspoň mi to tak funguje. Pojď. Roll. Easy. Já jsem idiot. Tam už je Loferik. Oh shit. Já jsem si měl dát ještě... Jdeme do šrajny. Dveře jsem otevřel, takže teďka to můžu rašnout, kdykoliv budu chtít. Dáme tady ještě nějaký upgradey. Možná i to Endurance by se hodilo. Jebať. Damage. Všechno je to o damage. Farewell, Ashen One. Ještě bych si mohl dát... Místo tady toho Pine Resinu bych si mohl dát ohnivej. To se bude podle mě hodit na toho Loferika. Ten fight bude těžký jako kráva. Teďka nevím, co je víc Worf. Ty se portnou tam? Anebo... Já to tam asi doběhnu. Moc nerozumím těch statů, co jsou ve zbraních, tak záleží podle toho, na co hraješ, že jo. Můžeš hrát takovýho šulinka jako já. A já vlastně jedu na dexteritu, že jo, já mám. Já vlastně jedu přes ten physical damage, že jo.
Mám tady třeba, vidíš, mám tady 218 plus 122, protože mám vlastně tu katánu na plus 9. Učí katánu. Mágové samozřejmě zjistil přes Magic, pak tam mají různý vlastně ty... Vlastně ty... Jako, abych ti pravdu řekl, ono tam moc o tom vybavení není. Já už nemím vyjadřovat. Ta hra je hlavně o tom... O tom to vydržet, prostě umět rolovat. Já třeba mám na sobě furt to základní brnění, co jsem dostal z začátku. Pro tady tuhle tu charakteru, co hraju. Pro tu klásu. A jinak jako co se týče postavy, tak ty tu máš různý prostě Vigor, Ultimate, Endurance, Vitality, Strength, Dexterity, Intelligent, Faith, Luck. Já třeba jezdím přes tu dexteritu, že jo, protože já jedu jakoby rychle a na kritické zásahy. Pak můžeš jet strange, s těžkýma zbraněma na obrovský damage. A nebo můžeš ještě nebo tady máš vlastně ještě vitality, to, což ti přidává životy. Endurance ti dává výdrž. A vigor ti jakoby taky, nějakým způsobem ti to taky dává do těch životů, no. Tady jsem se ztratil, nestratil, jsem dobrý, chytrý. Já na to mám, na toho bossa. Ještě nevím, co mě tam ani čeká na tom bosákovi, ale bude to zlo. Dáme Embra rovnou dopředu. Okej, boj. Hlavně, že ten ohnivý sráč na něho bude fungovat, hele. To jsem si nevšiml nikdy. Kurva, kde to... What the fuck? Kam jsem to já sjel? Nevezl jsem W výtahu? Ne. Určitě ne. Bo jo. Jsem retard nebo ne? Čus, Alečku. Už ti to frčí v pohodě, jo? Jsem rád. Teď si můžeš užít, jak dostanu po rypáku od toho. Od Lotherika. A já myslím, že tenhle boss bude easy oproti tomu. Jak se jmenuje? Hej, počkej, tady kurva nemám být. Jsem úplně vyjebaný retard. Tam jsem to vlezl. Já jsem retard. Nebo jo. What the fuck? To je špatný výtah. V tom případě, který je správný. Teď jsem se docela zamotal, sakra. Okej, boj. Už jsem úplný retard, anebo jenom trochu retard. Turma ne. Hej, do prdele, tady to byl ten výtah, sakra. Tenhle to nebyl, stopro. Lotherik, myslíš? Podle mě ten... No, Lotherik mi nepřijde jako nejtěžší. Nebo nepřijde, já ještě nemůžu soudit, já jsem se s ním ještě neutkal. Já jsem se tady docela stejka ztratil. No to je jedno, tak to proběhneme od začátku. Počkej. Neproběhneme, ale já to nechci probíhat od začátku. Já chci pěkně tam k tomu místečku, kde jsem vylezl už třetí, ale ne, který tam byl ten? Kdyby v odsud, to jsem tam šel. A je 100% ne, kde jsou ty kurvě rytíři. Rjebaní. Hrabe mi.
Já myslím, že jo. Teď to přece byl tenhle, tenhle tam byl, ne? Tenhle výtah do tomu místu. Kam se potřebuji dostat. Protože tam zase budu muset probít přes to. Přes miliony nepřátel. Hrabe mi, hrabe mi. Jako svíňa mi hrabe. To může ta hra. No tak tam půjdem tímhle výtahem, já to prostě rašnu. Doufám, že mi dají co nejmenší damage. Kámo, já si myslím, že Nameless King, co mě co bude následovat, to bude podle mě peklo. Tohle bude takový warm up ještě. Jsou tady ty kurvy? No jasně, že tu jsou všechny. Do psího šlaku. No, trefně. Úchylek. Úchyle vydrbaný. To nemám šanci urašovat, sakra. Rest na něj byl 2 hodiny, tak rest je rest. Já musím zjistit, který je tohle výtah. Že mě buď mrdá v hlavě, nebo mi mrdá úplně v hlavě. Teď jsem tady byl správně. Akorát, že já jsem si ho dal dolů, že jo. No, já jsem kus piči na tyči. Svete, ty jsi retard. Tak si rovnou doplním životy tady. Takže říkáš 2 hodiny tady strávím, jo? A jak jsem se koukal na nějaký video. Prostě ten borec, co to hrál, toho loterika dal jsem na první pokus rozjebal. A Nameless King dal až tak nějak na třetí, na čtvrtý. A jako on to fakt valilo, dobře tu hru, no. To si budem povídat, to já nebudu tak dobře dávat. A Gorilla taky potrápil, no tak to jsou v prdeli. Jsem v prdeli, kámo. Co to říkáš? Hele, teďka otázka. Jo, dobrý, jedem nahoru. Ještě mi nehrabe z té hry, ještě mi nehrabe, je to dobrý. Je to v klidu. Dopal do piči. Já jsem ještě nebyl tady, co tady je? Hovno. Ok, dáme si tady k Pine Resin, bude se na ně hodit. Já si spíš hodím Dark, to bude možná lepší než oheň. A jeden brouku. Oh dear. Another dogged contender. Welcome, unkindled one. Purloiner of cinders. Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire-linking curse, the legacy of lords, let it all fade into nothing. You've done quite enough. Now have your rest. Go, bitch. No, pojď, brouku. Porty jsou strašní. Ty on hlavně nemá nohy, to je plný cripple.
No, to bude zlý. This spot marks our grave, but you may rest here too, if you like. Buzerant. A to bude další. Já jsem byl teďka trošku vyveden z míry.